Večerní fotoškola je fotografický kurz určený pro širokou veřejnost. Poté, co zvládneme základy, posuneme se ke kompozici a vše procvičíme na tvorbě zátiší, ať už jde o hloubku ostrosti, zlatý řez a další aspekty ve fotografii. Začátečníky i mírně pokročilé. Kurz není omezený věkově. Večerní fotoškola je dlouhodobý kurz, který trvá 3 měsíce, kdy se budeme scházet jednou týdně 2 hodiny. Není důležitá značka, záleží, kdo stojí za fotoaparátem. Můžu prozradit, že ke konci kurzu je velice oblíbená disciplína fotografování s modelkou.